prostorách u jezera v Hlučíně proběhl den se záchranným integrovaným systémem. Jednotlivým zájemcům, ale i školám se zde představila policie, hasiči i záchranáři. Děcka samozřejmě mohou vidět veškerou techniku, ať to je policie, ať to je hasičského záchranného sboru, záchranného útvaru z Hlučína. Je tady záchranka, jsou tady motorové čluny, těch máme, letos máme více, protože v loňském roce byl velký zájem o ně. Já si myslím, že té techniky je tady dost a za celý den bude co vidět. Hlučínský hasičský záchranný útvar vystavil techniku a vybavení, kterou používá při zásahu. No. V tomhletom dní IZS dneska tady vystavujeme naši největší techniku, kterou na našem záchranném útvaru máme. Můžu jmenovat například 80-tunový jeřáb HK240 nebo Caterpillar 329, což je pásové rypadlo, které bývá používané i při velkých požárech nebo při různých demolicích domů. Máme tady samozřejmě i nové věcičky, jako je polní kuchyně, která je schopná za nějaké 4 hodinky uvařit 200-250 jídel, nový nosič kontejneru na podvozku Tatra 815 sedmičkové a samozřejmě nové UDSky také na podvozku Tatra 815 sedmička. Akci navštívili i zástupci města a nešetřili chválou. Děti jsou nadšené, my jsme se právě s paní místostarostkou vrátili z projížďky po jezeře, kde nám ukazovali, jak ten člun se dá lehce ovládat, opravdu skvělá akce. Seď jsem ženská, ale tak obdivuju veškerou tu techniku, která tady je, jako opravdu, která je nám pomocná. Jsme rádi, že to můžeme tady opravdu ukázat. Ani si člověk nevybavuje, jaké to má možnosti ta technika, jo? Takže když se to dozvíte, tak je to opravdu super. Policie představila například sejmutí otisků prstů a jednotlivé otisky si děti odnesly domů. Dále předvedli práci psovodů, včetně ukázek práce čtyřnohých pomocníků a mnoho dalšího. Policisté územního odboru Policie České republiky v Opavě přijali pozvání na tuto úžasnou akci, kde se vlastně prezentují všechny složky integrovaného záchranného systému, samozřejmě i policisté. Máme tady policisty z dopravního inspektorátu, z dopravních nehod, vlastně všechno, co se týká dopravy a podobně. No a kromě okresních složek, to znamená územního odboru Opava, jsou zde i krajské policejní složky, je tady stála pořádková jednotka, máme tady policejní člun a prostě všechno možné, co se týká policejní práce. Na nejmenší čekalo mnoho atrakcí v podobě kolotoče nebo skákacích hradů. Ve voze rychlé záchranné služby si děti vyzkoušely roli zraněných pacientů. Vystavená byla i vojenská technika. Přítomní zhlédli i ukázky sebeobrany při napadení. Při této akci samozřejmě nemohla chybět záchranná složka operující ve vzduchu v podobě letecké záchranné služby s praktickou ukázkou záchrany lidského života s následným transportem. Veškerou vystavenou techniku si návštěvníci zblízka prohlédli a vše si vyzkoušeli. Daleko větší akce než loni, perfektní počasí, perfektní připravenost. Děkuji všem organizátorům. Zábava skvělá, tak jak pan starosta říkal, děkujeme všem, protože zorganizovat takovou akci není jednoduché. Takže děkujeme všem. V odpoledních hodinách přijelo pobavit a roztančit nejen děti známé a velmi oblíbené trio Maxim Turbulence. Z Hlučína Radana Doležilová. Naše mrky honí moje strakaté krávy.